Do minulosti jsme se dívali minulý měsíc, i ten před ním a dokonce i ten před tím minulým. Tudíž ani teď nesmí chybět pravidelné okénko zpátky v čase o 10 let, abychom se podívali, jak tehdy vypadal časopis Level. A jak vidíme, období, kdy obálkám dominovaly vypečené herní artworky, bylo zdá se dávno v trapu. Červený latex obepínající sliční zadeček dával tušit, že srpnové číslo bude řádně nažavené. Srpnový Level nicméně skrýval jeden z dost možná nejdůležitějších článků v celé jeho historii, a to opravdu nepřeháníme. Michal Rybka totiž v tématu čísla udělal podrobný a vyčerpávající rozbor naprosto všech vývojářských studií, které se tehdy vyskytovaly na našem území, a nutno říci, že i dnes se jedná o poutavé, ale hlavně poučné čtení, protože řada vývojářů mezi tím stihla zavřít své brány. Tady zrovna vidíme takové dva exemplární příklady. Brněnští Altar Interactive, známý díky hrám jako Original War a sérii UFO, a poldovské v uvozovkách studio Zima Software. Ale teď už přecházíme přímo ke hrám a těmi jsou preview na dva očekávané tituly Sanity Aiken's Artifact a Datadisk prvním Sims. Ten se mimochodem rozšoupnul na rovné dvě stránky, což je u Datadisku neobvyklé, a to dokazuje, že redaktoři Levelu už tehdy asi tak nějak tušili, že ze značky The Sims se stane světový trhák. No, nebo možná panovalo pouze letní sucho, kdo ví. Slečna na obálce, respektive její kalhoty, poutaly právě na tuto hru. Třetí díl skvělé série Grand Prix udělal radost všem milovníkům benzínu a spálených kol. Nejen proto, protože přišel spoustu let po svém předchůdci, mimochodem také vynikajícím, a měl tak toho spoustu co vylepšovat, ale hlavně proto, že se jednalo o počertech dobrou hru. A vedle toho, že se recenze roztáhla na rovné 4 stránky, se v Levelu našlo místo i na tak trochu lifestyleový článek o tom, jaké to je být skutečným pilotem Formule 1, užívat si celý ten kolotoč kolem velkých cen a skutečně otáčet tím volantem v kokpitu místo pouhého mačkání šipek na klávesnici. Dvojce her, které si získaly početné stádo fanoušků až po relativně dlouhém čase. RPGčko Icewind Dale a komplexní strategie Industry Giant. Obě dvě způsobily spoustu bezesných nocí obrovskému počtu hráčů a pro mnohé zůstávají ve svém oboru stále nepřekonanými tituly. Tudíž, pokud jste je nehráli, tak je rozhodně důvod to napravit. Schválně, jestli poznáte, kdo to na vás špulí pusu na následující stránce. Už se ho trochu vybarvuje, už dokonce vidíte nějaká ta písmenka. No ano, je to jeden z členů kapely Kiss, která se přesně před 10 lety dočkala své vlastní počítačové hry. Kdo by však doufal v něco jako Guitar Hero nebo Rock Band, bude zklamán. Kiss Psycho Circus totiž byla nefalšovaná psychotická akce, která stojí za vyzkoušení i dnes. Vzhledem k tomu, že se před 10 lety skutečně dostavilo ono tolikrát zprofanované herní sucho, tak dostávali poměrně dost prostoru i nijak extra zajímavé hry, jako je třeba tady Dracula Resurrection. Tento titul mohl totiž zaujmout tak maximálně poměrně odvážným titulním artworkem, na kterém byly vidět všechny přednosti Drákulovy oběti. Redaktoři, respektive Petr Bulíř, si však tehdy vynahradili relativní nezajímavost PC sekce všemi doušky v sekci konzolové. Tu odstartoval tématický článek o sérii Metal Gear. Probíral se jak poslední díl na PlayStation, tedy Metal Gear Solid, tak i o předchůdci na různé obskurní systémy. Docela zajímavé čtení i po letech. Tehdy se totiž značce prorokovala velká budoucnost, která, jak jistě dobře víte, byla beze zbytku naplněna. Další dvojstránku zaplnilo pokračování série, která provázela první PlayStation už od jejich počátků. Převážně na multiplayer zaměřená hra Destruction Derby Raw ale na našem trhu nijak velkou díru neudělala, což bylo ve velkém kontrastu se zahraničím, hlavně tedy v USA a v Anglii, kde se jednalo o jeden z hitů celého roku 2000. Adventurní studio Revolution, známé hlavně díky sérii Broken Sword, v srpnu roku 2000 donutilo všechny PCčkáře žadonit o předělávku jejich posledního titulu. Ten se jmenoval In Cold Blood a šlo o velmi atmosférickou akční adventuru s perfektním příběhem. Konverze se později opravdu uskutečnila, ale největších ovací se hře dostalo právě na PlayStationu. A tady už se dostáváme na úplně poslední stránku tehdejšího Levelu. Ukazujeme si ji především proto, že tady odstartovaly těžké časy Honzy Herodese, který nejdříve sliboval plnou hru Mech Commander v příštím čísle, ale následujícího půl roku byl pod ostrou palbou čtenářských dotazů, kde tedy ta hra vlastně je a proč ji tedy ten Level vůbec anoncuje. Dnes si jen tak mimochodem můžete stáhnout zcela legálně zdarma ze stránek mechcommander.org, což vám rozhodně doporučujeme. No a jsme zase na konci. Srpnový Level z před 10 let byl i přes relativní nedostatek zajímavých titulů informačně nabitý až po okraj. A nám nezbývá, než se rozloučit a těšit se zase za měsíc na shledanou.